Tak, já zdravím všechny, teďko dneska ráno jsme se s borcema rozhodli, že pojedeme na celý den na kapry. A kluci chystali vohýnek, udělali jsme to takový pěkný. A čekáme, co přijde, ale máme první zahajovačku a je to super. Zdeňku, zamávej. Tady Zdeněk, Libor, tamhle Indra. Je tam ranec toho nabito. Dělo chutě, tak uvidíme, co by mohlo přijít. Zatím nic, ani ťuk. Libor. Tak, první pořádný záběr. Přišel na Libora. Ne, v klidu. Libore, jak vypadá? Nechci stáhnout levej prut? Jo. No a je tam fešák. Vypadá hezký, viď? Tak, pěkný kousek, 73 cm se povedl Liborovi, tak si ho zvedni. Tak další ryba po dlouhé době, opět Libor. Má dneska nějaký šťastný koule, Libore, ne? Chemik, Libor Chemik. Ukáž, Libore? Tam. Hezký kapřík, kolik? 65 a 60 určitě. A pěkně stojí tam. Hezký. Tak, a může domů. Je tam, pánové. On se mi vypnul, kluci. Ty vole, po takové době taková hezká jízda, ale byl tam, no. Škoda ho, nevadí. Tak konečně další záběr. Tady Indrovi na feeder. Na kukuřičku. Klasika. No, to nevypadá špatně. Tak to je hodně hezký kapr, kámo. Pánové, tak tohle to je asi místní velikán. Tak, Jindra, neskutečná ryba. Neskutečný kapr, teď jsme ho vážili, 18 kilo. A co říkáš, dělo, ne? Neskutečný kousek od břehu, my to vážíme furt daleko. 3 metry od břehu, nesmysl. Tak ho změříme. Tak. Tady je, ty vole. 92 cm, kapr. Neskutečná ryba. Jindro, máš radost? Neskutečný, hlavně na ten ultralehký feeder je to úplně úžasný. Tohle na feeder, nesmysl. On si odplave. Ty vole, ten hovado, ty vole. To je kapr, pánové. To je neskutečný. Ale spíš. No, asi nebude největší, ale... No jasně, pojď, Dando, pojď tady vedle mě. Ještě jel i přes mě. Jo, on to bere, no, docela hákem. Tady skočila ta mřenka. No.
Byl hezký. Dík. Tak se ukáž. No. Odvážnej kluk. Chce ne, jo. Těsně předtím, než jsme to chtěli zabalit, se ještě přijel podívat takovýhle fešák. No, kolik může mít? 75, 70? Je dlouhej, co? No, tak uvidíme, co by ještě mohlo přilítnout za těch půl hodinky, ale něco nachytáno máme, hezká ryba. Tak, já zdravím zase všechny. Už pomalu balíme. Borci ještě zkoušej teda. A my už jsme začali pomalonku balit. A dneska teda upřímně hodně překvapený z toho obrovského kapra, krásný 4 kapři. Bylo to teda dneska slabší, ale příště to bude ještě lepší. Pojedeme na další a další výpravy v létě, je to tady hlavně pecka. Teď je ještě ta voda fakt hodně ledová, takže ty ryby nejsou tak aktivní. Ale každopádně, jestli to video líbilo, tak to sdílej, lajkuj a dej odběr. Čau.